Tak já vás vítám u dalšího Guild of Dungeoneering. A jdeme na to. Hudba je to sice pěkná, ale bohužel bych ji musel překřikovat. Jdeme na to, tam, kde jsme skončili, takže můžeme jít akorát. Vezmeme tady třeba tohle hrdinu a jdeme se podívat tady do toho dungeonu, tak pozor na to, počkat. Přidá srdíčko, dobře, jdeme tam. První dva fajty nám to přidá trochu života, tak uvidíme, jak to půjde. Cesta, dáme se cestou, tak máme dorazit až na ty místnosti, ale tady se mi to vůbec nelíbí. Dáme si tady jednoho impa. Jenom tak jako chuťovku, tak tady se nedostaneme. Tohle už vypadá lepší. No. A dáme si tadyhle goblina a tadyhle si dáme k tomu spidera. To je trošku zajímavý. A jdeme na to. Tak. Tady je nezblokovatelná, takže si lízneme místo to jednu kartu, tak to diskardneme. To vezmeme. Teď bude přemýšlet, tak tomu patří. No. Chlape jeden, ty nám dáváš, malinký. Jsem vzal mu diskartem kartu, tak. A máme ho. A máme ho. Tak. Tady Helmut. To nechceme tohleto přemýšlení. Nedáme si, přece jenom život se hodí, tak. Srdíčko dobrý, tak pozor na to, tak počka si to tady jak, si to dáme sem tady, ty truhličce, tak jestli přihodíme ještě prachy. A zombidlo si tady dáme jedno, tak tady bude bojů, ještě tady mají ty fontánky, tak no ale se s ním nebudeme moc cecat. Nám dá čočku a my jemu. No, má to hotovo. Co se povedlo? Tohle je moc pěkná karta. Se jsme vyměnili, ale co se dá dělat? Jeden by měnil, až vyměnil, tak tady si dáme to rozcestí. Pavoučka. Jdeme na dalšího zabíka. Tohle tentokrát má života. To. Si děláš kamarády srandu, ne? Nám to ještě takhle... Nám to lízne, tak... Tentokrát mu to... bloknem.
5 bloknem. Aspoň jednou. O, teď to vypadá už velice zlé, on se začal sice rozpadat. No a takhle mu dáme 2 čočky. Trošku obejdem. Tak diskartne mu kartu, pochopitelně tuhletu. Ochu zlatej. A 2 na 2. A 1 na 2, takhle. Ochu. Už jsem to viděl zle. A máme tady level up. Velice pěkná kartička, vezmeme si tu kůž. Už tam je pěkně nafofrovaný ten. Máme semhle ještě zombidlo jedno. Tady decentně tak zpracujeme pavouka, tak. Tak hochu. Dobře ty, dobře ty. Tak ještě si blíznem. Dobře ty. Ha. Takhle mu to zblokneme. Chu zlatej. Seš jasnej. On byl taky na jedničce, jak to je. Čajíček. Fire Blast, tady ty brejle, ty jsou. To nám přidá. To brnění nám přidá obranu, to se vždycky hodí. To je štít, štít. Tohle si vezmeme, tak tohle je brnko. No a můžeme jít dál, pochopitelně. Si dáme ghosta jednoho, tady si dáme peníze, tak. Tady teda, to to dáme. Tak pojď. Tady na toho ghosta. Už bude snad brnkačka. Tak. To doufám. Se tady přidá srdíčko, ale my si lízneme. Tak taky dáme. 2 spodem. Už je víceméně jedno, co dát za kartu. Tak a padají tady samý pěkný kusy, tak. Tohle je pěkný, tohle je pěkný. Vyměníme tu korunku, tak. Ještě ghosta, ducha. No a jdeme. Jdeme do útoku. Tak tady mu to zablokujeme všechno, blízneme si. Tady přemýšlej jak chceš, my ti dáme hnedka první, ještě si lízneme. Dáme 2. Co on jenom 1. A tady 1 zblokneme. A 2 dáme. Tak teď musí asi tohle. Tu lžičku. Jdeme na toho pavouka. Tečka. Jak to tedy ochu bude? Tady si dáme gnola. No a tady dám konec tahu. Tak tady to bude klasika. Pěkný nášup. Opět to letí zbloknem, lízneme si kartu. Si přidáš, no. Počkáme si na příští, tak. A.
jednu nám zblokne, jednu dáme. Pozor na to, on si už tadyhle šánek připravuje, tak šíčku vezmu. Jsem neudělal chybu, tak dáme si semhle prachy a tady si dáme to gnola. Konec tahu, tak. Zombie. Mu to povykrejeme. Pět mu tohleto trpět nebudem. Dvě mu dáme. Jak už se začíná rozpadat, tak to je pěkný. Lízneme si. No, tady si líznem. Si lízne. On má jednu, my dáme dvě. Tak. Tady dáme jednu, no on to zbokne ještě, koukejme se. Holomek jeden. No tak. Tak si jasmu lízem. No, to zbokujem. Někdy ty bloky se opravdu vyplatí, to. Co pak si to vezmeme? To je místo židličky. Penízky by to chtělo, penízky. Ty nejsou, ale mu dáme potom gnolovi. Zblokneme všechno. Lízneme si. Opět mu to zablokujeme, dáme ránu. No a si připravíme pořádnou prdu. Tak tři tahy a už to bude tady. Umilej zlatej. My tohle nechceme, vemu si peníze. Že nám si tady ještě gnula. A k němu ty prachy. Tak. Za dva tahy zaútočí už. Ten opičák tam. Aspoň doufám, tak. První bere. No. Lízneme si aspoň. Takhle si odbereme život, takhle mu to všechno zablokujeme, opět mu to zablokujeme, aspoň jednu zbloknem, no, už ho máme na lopatě, už skoro jo, tak, tak a je to. Penízky, penízky. Chceme penízky, on se probírá ten lotr. Jdeme ještě tady na gnula, tak pozor na to. Tak, mu zablokujeme, máme dvě rány v zásobě ještě. Teďka mu dáme jako menší salvu. Teď by se nám tam ta hodila, ale nevadí. Nám dal takovou salvu zase on, ale nevadí. No, to bychom se zbavili moc pěkných karet. To teda. Prachy. Co ty tam nahoře?
A už jde po nás. Ježiš. Embroa. Je pěkně nastartovaný, tak. Ten nám dává. Pozor na to. Nezblokovatelný, tak. Teď jsme trochu zaspali, teď. Jsme trošičku zaspinkali, tak. Tady to je v celku jedno, protože to je konec, to je konec. No. Tady je vidět, jak když se to prostě nesestříhá, jak ta hra je prostě zákeřná. Jak je brutální, ale my půjdeme prostě do toho, na toho Embra znova. Ale tam musí sebou Bruisera tentokrát a Warrior Spirit, duch Warriora, ten přívěšek a jdeme na to. Konec tahu, tak. Jdeme na to. Tady to je klasika, tak. Tady už máme to díky tomu přívěšku toho Spikeyho a prostě pokud mu to vykryjete, tak mu ještě jednu čočku přidá, tak tady mu jednu vykryjeme a jednu mu dáme. Hotovo. Hotovo. No ty sluchátka jsou dobrý. Je to jak nějaký hipster, ale nevadí. Fire Impa, tak. Na trojce, jo? Jo. Ta hra mě vůbec nešetří. Tady koukám konec. Konec dalšího hrdiny, no. Hezký. Tak my mu to zblokujeme. Teď pokud nezblokujeme, tak on je po něm. Po hrdinovi. To si dělají srandu. Tak to jsou dva hrdiny, jo, kdyby to chtěl někdo počítat. Dva, jasně. Ale tady se nám blíží, že budeme moc zase vylepšovat. Pětistovce, tak Warrior Spirit. Jsme tady. Burgiera, nedáme tady toho typana. A jdeme na to. Třetí hrdina na tahu. Už to vypadalo přitom tak nadějně. Tak a jdeme na to. Tak. Goblina. Pavouka si můžu někam dát, no to si můžu někam akorát tak strčit. Za klobouk. Samozřejmě. Čekáme na příští ránu. Si dělá srandu. No. To by byl pech. Tak tady Vesta přidává jeden život, tohle přidá jeden život, bude to tři bloky, tak. Embro. Teď se vykašleme na tu. Musíme si vzít tady dalšího na trojce nepřítele, protože ty nás pěkně proškolí ta hra, ze začátku to.
Cest, no to je nezblokovatelný, tak už dělám chyby, už dělám chyby. Už dělám chyby. Jak má člověk znervózní, už udělá chybu. Tak. Podívejme se na to. No. A jak říkám, je to tady, je tu konec. To je třetí hrdina, padl. Jsem lehce znervóznil. Tohle to byla docela zbytečná ztráta, ale... Nevím, čím to je, tak nechci teďka se otravovat ovladačem. Tak jdeme asi tady brujzra. A jdem na něj prostě. Já prostě chci, aby padnul, tak... Krásně peníze tady. Aha. Jsme popošli a dám takovou přímku nahoru. Mám si tam zombika a k němu si dám tyhle ty prachy. Tak, že hrdina jde po prachách, jako slepice po flusu, tak. Aj. Už to tady rozjíždí. Štěstí se rozpadá, tak jenom dobře, spajky mu přidává. Oj, tak podívejme se. Teď to je jenom na kartě. Prostě. Tak. Level up. Vemu si tu kuš. Myslím, nebyla špatná volba. No, ale si musím vzít cestu sem. Ty. Lotra na třetí úrovni. Tak. Šetří nás. A tím se tak nějak držíme. Tak, jsme přišli o jeden život a lízneme si kartu. Výborně. Tohle mu zastavíme. Dostane dvě čočky. No a... Co tady dodat? Hej, že mu to zbloknem. Tady. Velice pěkný brnění. No tak. Semhle se nedostanem. Semhle skám ty peníze. A tady to propojím. To je všechno. Takže se bojím, že by mi příště nepadla pořádná spojnice a což tady sice padlo, ale je tady trojka bandita, tak my si dáme až sem, a tobě ty prachy, tak můžeme vyrazit. No, my si dáme zombíka, ducha, tak jdeme tady na trojku bandita, tak to je ostrý chlapík. To zablokujeme. Tady se nedá blokovat, tak dobře. Jak myslí? Nedá. Teď jsem vybral blbě. Nervozita stoupá. Nám to ještě zblokuje. Tak. Ten bandita, ten nás rozsekal. No. Že čtvrtý hrdina, tak.
To je totální masakr, tahle ta hra. Totální masakr, protože si mám tady tu tandru a jdeme tam prostě. Dark Souls hadr. No, ještě si dáme a teď si dám toho Fire Impa. Musí tu se tu kostičku. Pavoučka sem, k němu ty prachy, protože tady má tu pitomou fontánku. Dobře mířenou salvu. Zlatý, co my si to vezmeme? No, může zachránit život, to hnízdo na hlavě. Tady truhličku asi nevyberem. Chci ty peníze. Není na to si trošku nahrabat. Tady dám tu spojnici. Uch, kamaráde zlatej. Tady už to nejde. Tak si dáme k těm penězům tady toho týpka a praky si dáme ještě sem. A jdeme na goblina. Do něj. Tak, tak. Helmuta, tak. Nechci nic, chci peníze. Nechci ztrácet čas s banditem, tak. Tady už dáme k němu trojku a tady si dáme ještě diamanty. Diamanty jsou věčný, jak se říká, tak uvidíme. No jedeš. Jedeš. Takhle. Kostíka opr. Diamant, že? Ten to jistí, tak. Máme ještě 6 tahů, když zautočí ta potvora. Tak. No, hochu. Jdeme na to. Si hnedka pěkně přidal, tak my se jaký přidáme. No. Ještě jeden. A máš to. A máš to. Hotový. Máme další level. Tak tohle je
to je held jak blázen. Už tam na nás houká, tak... Jej, Rejmpa. Tady to opičáka. A konec. Ty máme bohužel na trojce, vůbec si čáka. Jojojoj, juchu. Ti dáme taky nezblokovatelnou. To víš. Škoda, že si tady přidá to. Příjemně. On tady dává čoudy. Podívejme se. A už to zase blbě vyšlo. Tady když prostě to nevíde, to je prostě konec. Vidíte to, pátý hrdina, boom, je dole. Prostě je to hardcore hra, tady bych to musel třeba vystříhnout, aby to vypadalo jako super gameplay. To jako, hraje to, ne? Můžu vylepšovat? Podívejme se. Můžu vylepšovat? A co si to vezmeme? Si vezmeme tady nějaký věci, tak... To investuji asi tady do toho a jdeme ještě jednou tam. Jdeme prostě naposled, ale s Bruiserem a dáme si Variota Spirita a jedeme. Kamaráde Bruisere, ty to musíš teďka dát. Nebo tenhle ten Game Let's Play neskrácený bude tady trvat neskutečnou dobu a to asi by mě lidi neměli za to moc rádi. Spajky, tak, to jistí. Tak. Pěknou salvu. Nádherně. Teď si dáme ty brýle. Nepadnou žádný prachy, no, ty si děláte srandu. Stydám jenom tak na chuť toho goblina. Vůbec nemůžu nic přidat, žádnou zatáčku, ani přímku. Takhle na něj. Spajky, oku zlaté jeď. Jsme úplně na začátku. A teď co si to tady dáme? Tak tady si musíme dát tu křižovatku sem. Zombíka. Chceme si dát ty peníze. Nebo teda ten diamant, tak. Jdeme na tohle zombíka, tak. Třeba solidní týpek, ale... Vám, že jo. Stojně brzo dáme. Poblokujeme, tak. Spajky už začne úřadovat, zombík se začne rozpadat. A on si přidá ještě. Uf. Nepříjemně. Takhle. Do něj další level up. Kot.
mrtvá, to jistí. Pro štěstí. Tak 9 tahů. Ty chlape jeden. Tak jdeme. Diamant ten si vždycky vezme, tak tady si dáme gnola. A konec, nemám to ani kam dávat. Tak taky gnol, tak povídá ho. A my tě chceme zlikvidovat. A nechci. Vemu si peníze radši. Chci nějakou. Prostě nemůžu tady. Ty prostě nedám vůbec nic. Nemůžu dát akorát tohle a prachy sem k němu, no. Vůbec se mi nic nehodí z toho, konec tahu. Tak jdeme do něj. My to poblokujeme. O, to jsem dal zbytečně až velký blok. Zatej. Si vemu tady ten korzet. Zombíka. Já chci prostě zombíka. Já chci zombíka. A jdeme. Do něj. Hnedka z ostra. Tak je to bloknem. No. Vyměníme za tu kotvu. Tapči, kamaráde zlatý. My tady dáme. No, goblina. Máme to spojený, truhle nemůžu, no. Ještě jednu ránu zbloknem. No tady dáme první a je to. Zkusím ještě znova ty health karty. Tak pozor, tady by se to už zadařilo. Tak dobře. Dobře, půjdeme za tou truhličkou. Hodím tam tady toho ducha. Tady si už to nedáme na tyhle straně, no. A tam truhla není, tak co se dá dělat? No tak to vyšlo. Blbě na poprvé. Pozor na to, to. Ježiš Kriste, blbě. Blbě. Třeba nějakou health kartu. Krista Boha. Hmm.
Uf. Ale je to samý. To je velice. No tak. Ta přišla v poslední chvíli, tak ještě mu to zablokujeme. To byla klika teda, tak pozor na to. Tak. Ne, peníze. Mám si prachy. Tak si dáme si s tou goblina sem. A jdeme na to. Uf, si aspoň lízneme. Teď mu to zablokujeme. Teď mu to zablokujeme, to je jasný. Kamaráde zlatý. To vyšlo náramně. To vyšlo náramně, nechci měnit. Vyšlo tam gousta a prachy sem. Prachy sem. Jak jinak? Tak. A tak jedno. Aj, ten nás dává. Ten nás dává. Ještě blokuje. I ty jeden. Tady blokujem to. To je jasný. První bere. Tady to bylo teda na mále. Tady to bylo velice na mále. Nechci měnit nic. Tak už pojedeš, nebo co? Ty chlape. Už na nás jde, tak. Nezblokovatelný, no. Nezblokovatelný. Tak si dáme aspoň ty helty. Ale jsme asi blbě. Takhle pobít. Když dáme tady oj. Potřebuju ty healthy, teď potřebuju, no, teď znova nepadne prostě. To je prostě, tady je náhoda, blbec. Aj, to je skutečný. Tady jak se nedaří. To už je pátý a jdeme tam znova, jo. Konec stavu, jo. Jste dělá srandu ze mě tohle. Pořádnou salvu do něj.
přidal nám to život. To jsou stavby, jak jdeme na to. Tak. Palici si vezmeme. Konec tahu to. Pošetřím trochu síly. A. Pět sem. Kamaráde, ty sem a prachy sem. Takhle. A zombíka. Tady nás trochu potrápí. No. A má to. Co ta kotva? Nožík. Hák. Vezmeme si hák. Tady dáme jako upřímku k němu. Tohle to sem jde. Jde to? Výborně. A dáme si tam ty diamanty. Tady, tak, já chci peníze, protože musí se neustále upgradeovat. Semhle temhle, tady si dáme k tomu toho ghosta, tak. Jdeme na něj. Stahu, tak. První bere. Lízneme si. Tady si počkáme. Salvu do něj. Tady už nám to začne užírat, tak tady bych se nerád. To si dělá srandu tam. To si dělá snad srandu. Brhneme se tam znova s bruiserem tady. S bruiserkou, tak. Dobývání je to velice brutální. Tak. No, tak tady není nic, no tak tady nejde dát nic. No. Tak jako. Nepanou žádný místnosti, teda. Tohle mě dostává, jo. Tak se nám dám toho Fire Impa, tak. Nebo fontánky, tak. Tak nezblokovatelný, ježiš. Školácká chybička. Je přemýšlí naštěstí, ale pro mě pozdě, no. Tady znova přemýšlí. No tak jo. Granát, židlička. Žička. Uf.
No tak tady se nedá vůbec nic dělat, jo, tady. Můžu dát tady akorát toho gnola na dvojku, no. Prostě nemůžu vybudovat si tu cestu k němu, tak... Se to prostě nedá, no. Tak podívejme se. Do něj. Level up. Nedám na... Radši tu košilku. A jako co tady mám dělat? Tady můžu dát zombíka, no nemůžu nic. Já se nehnu teďka z místa, jo. Ta hra prostě to generuje absolutně, jak se jí zachce. Tak. To je pěkná čepička. Jen dám přímku. Tady. Třeba to ohnivo mentála. Jdeme na to. Se prostě bloudí. No to si dělaj prdel snad. To si dělaj prdel. Tak to teda mám dost. No. To je ode mě všechno. To je prostě ode mě úplně vše, takže já se s vámi loučím a naschledanou, dneska to bylo neslavný, je to, tahle ta hra je prostě nikdy trápení, aby jsem musel vypadat jako nějaký skillman, tak bych to musel vystřídávat a to se mi nechce. Takže mějte se fajnově zase příště, třeba u Guild of Dungeoneering, u té ty zatrolený, obtížný, ale parádně hratelný hry, mějte se fajnově.